Vítám vás z dalšího dílu z naší série Minecraft Trajnskaři Let's Build. Tentokrát jsem zase tady v téhleté luxusní čtvrti a jeden dům jsem chtěl jako poupravit, aby každý dům měl trošku jinou architekturu, aby nebyly úplně stejný. Ale to nás dneska nečeká. Nás teď čeká úprava hodně staré čtvrti. Teda jedné z těch starých čtvrtí, které jsem dřív stavěl. Ano, tamhle za tím nádražím jsou domy. Ale já vám chci nejdřív ukázat. To načítání v Minecraftu je strašný. Tenhle ten dům, který má tady celkem hodně věcí. Já si to tady smažu. Tak, v první řadě vchod je zde. Zde bude uvedena adresa, až bude tahle část města postavená. Takže podíváme se dovnitř. Je to takový docela skromný dům, který má všechno. Takže tu mám hodiny, nikdo se sem nedostane. Zde máme věšák na kabát, klasika, neboli na brnění, lednice, stůl, obrazy. Dál zde máme koupelnu, kde se můžeme takhle osprchovat. Klasika. Pak je zde pokoj. Pak je zde chodbička se základními věcmi. A potom zde mám tuhle místnost, která mi teď umožňuje tady mít trezor, počítač, tiskárnu a gramofon. Zde Ender truhla, klasika, prázdné truhly, záleží na majitelovi. Ještě jsem zapomněl sem doplnit záclony, protože to je jedna z věcí, která mi zde chybí. A máme všechno. Teď nám stačí jít do jiného domu a podívat se ještě po okolí domu. Je to taková hezká zahrádka relativně. Zde je prostě komín klasický, který já jsem použil i tamhle v tom městě. A jak vidím, zde to je taky potřeba trošku doladit. A mám zde dobrý splachovací systém, aby si nikdo nezničil zahrádku. Jak vidíte, je to docela jednoduchý splachovací systém na sníh. A ukážeme si hlavně i tenhle dům. Zbavím se té vody jednodušším způsobem, než abych vzal kubelíky. Prostě vezmu tyhle kostky z módu Ad Futurum. Tak vidíte, je to hezký, takže tenhle ten pozemek má dva vchody. První je zde, je to H1, což je čtvrť označením H. Nic jako ty písmena neznamenají, žádný jméno ani nic podobného. Takže je to jenom písmeno a označení domu, takže H1 znamená prostě, že to je čtvrť a tohle je první dům. Takže zde máme posezení takové s ohněm.
Zde je parkovací místo pro jedno auto. Malá pěstírna, samozřejmě to pěstírna na obilí a takové věci, plodiny, klasický, nehledejte v tom žádný špatný věci. Potom je zde schůdek nahoru, klasika. Zde je další posezení, vidíme zde na veřejné místo, tohle zde nepotřebuju. Tak, teď půjdeme dovnitř, samozřejmě každý kód je jednoduchý, já jsem nad tím moc nepřemýšlel, jaký kód by tu měly být. Takže zde mám pro změnu žaluzie. Zde je stůl pro 4 osoby, počítač, samozřejmě koupelna se stejným nápadem. Potom zde pračka a samozřejmě skřínka v koupelně. Pak postel, televize, klasické věci, crafting, pec. Počkat, co dělá ta pec obráceně? Měla být tady s tím směrem. Dobrý. Samozřejmě obrazy, hodiny, tentokrát z břízy. Tohle, aby vám se nikdo nekoukal, kdybyste chtěli mít soukromí a nechtěl, aby vám nějaký hráč koukal. Kdybych to hrál v multiplayeru, nebo z toho měl server. Tak, teď se podíváme dál. Samozřejmě tahle čtvrť se bude rozšiřovat. Dál, co jsem plánoval jako nahrát video, tak bylo, že jsem zde zrušil jako tu divnou ledovou vesnici, která mi stejně byla k ničemu. Ani jsem tam nechodil. Takže proč ji tam nechávat? Jen tak mi přišlo divný. Takže ji mám zrušenou a zůstali tady jenom villageři, kteří tu prostě jen tak jsou. Most není dodělaný, ještě nemá podpěry. A tunel je furt stejný. Tady se nic nezměnilo, garáže jsou stejný. Jo, jedině tady jsem už pár domů dodělal zevnitř. Takže vidíte, že to je dodělaný. Ty obrazy jsou tu, aby to trošku vypadalo víc jako, že to je tady nějak jako zařízený. Garáž tu je. Funkční všechno. Kontroloval jsem si ty stavby. Tohle myslím si, že je taky hotový. Vezmu to garáží. Jo, je to hotový. Tady jsou pro změnu jiné truhly. Samozřejmě, kdyby to byl server, tak tyhle truhly si můžete jako upgradenout na ty vyšší a potom na ty nejvyšší. Podle vlastního uvážení. Kdyby to byl server. Takže server určitě zatím jako programovat neumím, takže to není jako možný. A není to jako můj záměr. Zatím to chci nechat tak, jak to je. A potom nádraží, na tom se nic nezměnilo. Tamhle stavím druhý dům, který se ukazovat nebudem, protože není hotový. Nevím, co jsem tady měnil. Vánoce, ty tu jsou pořád. Takže tady se nic nezměnilo. Zde je tahle ta cesta, která je furt stejná. Vagony jsou tu pořád stejný. Bytovky
Bytový domy jsem tady trošku. Některý jsou jako už úplně hotový, některý ne. Třeba jenom z jedné části, ale už se to blíží k tomu, aby byla většina z nich dodělaná. Tamhle ty domy taky projdou pořádnou úpravou. Možná tyhle schody nechám, ale určitě to tady nebude stejný. Já nevím, co jsem chtěl ukazovat. Tam ten most jsem, tam tu zastávku jsem prostě zboural, tam jak byla ta z ledu. A prostě se mi nelíbila, tak jsem ji prostě zbořil. A prostě to tak je. G05, což je čtvrť G. Já to mám podle abecedy samozřejmě. Tady mám nějaký problém, protože tohle tu samozřejmě nemá být. Tím pádem asi zruším tuhle tu část, tím, že to budu muset nahradit klasickými bloky. Bude to sice o dost hnusnější, ale nedá se nic dělat. Podívám se i do jiných garáží, zda ten problém tady je. V téhle garáži problém není, tak to upravovat nemusím. Takže teď začneme s jednou věcí, a to vytváření bytu. Zabydlení to tu nějak tím způsobem. Takže já si dám ledničku sem. Normálně klasicky to udělám jako automatickým způsobem. To jsem nechtěl. Jak dlouho nahráváme? 12 minut, to není špatný. Dneska těch videí asi stihnu 3 nahrát na YouTube. A dám to asi po těchto místech. Asi začnu úplně sklepem. Je tady nějaký obvod, který potřebujeme zničit. Já už jsem se rozhodoval, že zničím všechny ty obvody. A nechám to tu bez splachovače, protože mi to přišlo zbytečný. Akorát to zabíralo víc místa a nebavilo by to mě pořád stavět takovýhle splachovače. Ty splachovače jsem si vytvořil sám. Vymyslel jsem se je taky sám, kdyby to někoho zajímalo, odkud ty nápady beru. Mě to napadlo, tak jsem si to postavil. Dá se to postavit i ve vanilé, musíte mít verze, ale jedna trojku minimálně. Takže dál potřebuju sporák. To je tak hrozný, když to nejsou bloky, ale jsou to jen takovýhle pixelové ikony. Tak se v tom moc nevyznávám. Další klasický a teď si vezmeme, asi to vsadím na tyhle ty židle. A nábytek udělám takovýmhle způsobem. Tak, teď nahoru. Počítač bude samozřejmě tady. Teď se vrátíme zpátky, vezmeme si klasický postele. Zatím spát nepotřebujeme. Ty legy jsou příšerný, samozřejmě, to vím.
Potom můžeme, co je tam měděná? Udělám to tak, abychom ty bloky nějak mohli rozumně využít. No jo, bávám se, že to nepůjde úplně, jak jsem to chtěl, ale nám to teď úplně trápí. Sem dáme gramofonní desku, enchanting table a zbytek. Potřebujeme crafting, bude klasický břízový, aby to byl jednotlivý styl. Ještě potřebujeme ender, truhlu. Prostě ta výbava kovadlina a osvětlení, to si vezmeme z dola. Osvětlení dáme takhle doprostřed, někde mezi tím. Tak, teď už to máme osvětlený, samozřejmě z toho hráč může osvětlit podle sebe. Kdybych to samozřejmě dal ke stažení, ale já to ke stažení zatím dávat nechci. Hotovo. Teď ještě potřebujeme jednu věc, co jsem zapomněl. Vařič lektvaru. Výborně. Takže to máme hotový. Teď co nám zbývá je sem dát dveře. A to proto, aby mohl se zde zamykat. Takže ve finále dům má tři dveře a garážové dveře, a jedny garážové dveře, takže to vychází na docela dost kostek. Teď jak vyřešit tohle? Já přemýšlím, že to vyřešit moc nejde. Hleda, že bych změnil materiál. A možná to udělám u všech. Protože ten problém může být i v tomhle. Bude to sice tak trošku neestetický, ale nedá se nic dělat. Zde jsem to neudělal, takže to je velká chyba. A ulehčíme si to a dáme to zvenku. Tak. Aby to bylo všude, tak to dám všude zvenku. Tak. I u toho posledního to můžu dát. Jak dlouho natáčím? 18 minut. A zatím jsme postavili jenom jeden dům. Jak to tak vidím, budeme ještě dlouho stavět. Já se zatím postavím jenom ty základy. Tak, ještě zde tohle. Truhlu dám sem. A zde paradoxně nevím, jak to uděláme. Udělám kovadlinu zde. Potom dám sem tuhle věc. Každý dům bude mít vlastní typ truhly. Nepoužil jsem tenhle. Nevím, ale
Já jsem asi používal, tak ho nahradím tímhle s tím. Nevím přesně, ale hliněnou ho nenahradím, ta by nám byla k ničemu. Tohle stříbrnou truhlu. Tak, jo. Enchanting table a music box dám sem. Kovadlina je tamhle. A my ještě potřebujeme crafting. A ten bude z fear crafting. Nebo jak se to čte přesně? Jo, tohle potřebuju dát sem. A máme vyřešeno. Teď ještě dám třeba kovadlinu sem, když je to takový divný. Máme to hotový, co se týče této části. Dveře tu samozřejmě máme. O ty nechci přijít. Dál tenhle ten dům. Vezmeme klasické truhly. Zde dám třeba ty skleněné. Doufám, že to video bude dobrý. A omlouvám se. Dáme 30 minut. To bude ideální. A ještě jsem zapomněl. Vezmu stejný crafting, protože se to vyplácí. Abych to tady ještě osvětlil, než půjdeme dál. Výborný. Teď se ještě sem dáme počítač. Kovadlinu. Rovnaký styl. A ještě tyhle ty klasické věci, které vždycky dávám do těch bytů. Ne, sem ne. Jo, vlastně sem. Já jsem to dal oblok dál. Postel. Nehrotím, jaký to má design. Že to je takový nudný design, ale stačí nám. Potom ještě Ender truhlu. A máme víceméně hotovo v tomhle patře. Takže já už bych to nechal jako být. Tam ten dům myslím, že není hotovej. Ale u něj zatím nechávám jako ho nechávám ladem. Bude to ještě spousta práce tuhle čtvrť dodělat. A podívám se třeba do metra. I když tam chodím už docela často, nebo do různých těch bytovek. Já bych ještě udělal to, že se podíváme na předělat. Protože to se jako vyplácí předělat něco. Zde nevím, co samozřejmě postavit. To načítání čánku mě tak štve, že ani nevím, proč to tak špatně načítá. Mě vadí ta žlutá na těch domech. A trošku pozměnit ten design není blbý nápad.
Nejdřív bych samozřejmě upravil ty rožky, ty okraje a postupně to zvelebil. Zvenku to samozřejmě není osvětlený, protože to není potřeba. Monstra se můžou dostat akorát tak z druhé strany. No jo, seká se to jak nic, prostě je to počítač, který jako je takový neúplně jako špičkový, ale pořád to stačí na tu kvalitu, kterou mám. Nepotřebuji nějak jako kupovat si každý rok nový počítač kvůli tomu. Ono je to asi tím, že taky jsem v takové té hodně už čtvrti, která je příliš přepracovaná a má zde hodně bloků. Původně jsem tohle chtěl strhnout, ale proč, když to můžu přestavět a udělat trošku jinačí design, tak to není špatný nápad. Ono je to asi tím, že přes to už nejde natáčet přes Minecraft Bandicam. Takže ten design bude takový, aby se odlišil od ostatních. Nebo je to barvou, ale ani materiálem. Bude to prostě, že to bude mít trošku jednodušší křivky na těch okrajích a další bude taky předělán, nebo co myslíte, měl bych nechat ten červený, nebo ne? Měl bych ho předělat, nebo ne? Napište mi do komentářů. A teď momentálně jsem na předělání tohohle domu. Samozřejmě ho budu předělat za kamerou víc. To bylo jenom to, co jsem vám chtěl teď ukázat. Depo. Místo toho by se zde hodilo ještě pár domů. Nebo je postavím rovnou tady, v té části. Na okraji města. Tamhle vidíte, že už to je takový, že tam jsou vyznačený ty byty. Není to samozřejmě zasněžený, to jsem samozřejmě nechtěl, aby to bylo zasněžený, dokud to nebude nový. Sakury vysázený. To je můj oblíbený strom. Tohle je docela taková luxusní čtvrť. A myslím si, že už jsme viděli docela dost. Já myslím, že by to pro dnešní video stačilo z Minecraftu na nějakou dlouhou dobu. A uvidíme se vlastně v dalším videu. Takže zatím, pokud se vám samozřejmě video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Odběr, po případě zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video a uvidíme se v dalším videu, takže zatím čau.